Můžeš přeručkovat. Více, ne? Vyručkuj se! By ho vytáhlo, by se přivázal kolem pasky, by ho vytáhlo ven jenom. No, já taky přiručkovala. Můžeš to fotit! Jirko, běž z druhé strany do protivky tam zkusit. Něco. To? Můj. Ne, na ně! Jo, bys to měl z dvou stran. No. Vy na ně máte tam veseleš! Nehoupejte s tím, na tady potěká. Oni mají kamery v ruce foťáky, ať jim to nevypadne. Plať ho, musí dát dokumentovaný, víš? Jasně. Ale to se jenom tam přiručkovat. Tady chcete utopit, že? Jsi na to stavěný? Ten most? To zjistíme za chvíli. Až tam budem. Pozor, pozor, už se záchranářská operace se daří. Jo. Jo, nástroj vyjíždí. Už, a ty to je vlna jak blbec. Říká Honza, hele Honza. Pod plynem, pod plynem. Jo. 10 bodů! Budeme hlasovat. Honza byl pěkný. Bez zaváhání. Hele, po tobě byli, Rádku. Radku, po tobě byli největší. Taky hlasíkuje. Taky 10 bodů, ano. Figu, dívej. Chyba, 9. Ale podle toho, že jsou